Co tě přivedlo k raku? Co mě asi tak přivedlo k raku? Mámka. Ne, ale nevím jak, je to prostě hodně věcí mě přivedlo k tomu to dělat, prostě je to moje práce a beru to jako koníček a prostě je to jako lék na problémy veškerý, co se prostě týče mýho života, je to prostě úplně všechno. A nevím, tak jakože, co mě přivedlo k raku, hlavně jako je těch věcí hrozně moc, jo, že prostě za prvý jedna věc je ta, že kdysi dávno, co se událo, jakoby s těma nejbližšíma lidima, jo, jako kdybych to měl popsat, tak nebyl jsem vždycky tady, kde jsem teď, jakoby neměl jsem to, co mám, nebyl jsem na takovém prostě postavení, nebylo nic, takže jako byl ze mě žebrák, byl ze mě chudák, prostě byl jsem úplnej jakoby terč pro ty lidi, pro všechny a jenom prostě výsměch a nic, jakože nebrali to tak, neviděli mě ty lidi, prostě mě neviděli tak, jakože, jak by jsem si představoval. Asi v tom to je, no. Ale to je jakoby ta příčina tohohle, je ta příčina, je to v tom, ale jakože na rovinu byl jsem někde na nějakým prostě místě s těma nejbližšíma lidima a vyslechl jsem si prostě, že se jakoby nemám vracet do doby, než ze mě něco nebude a měl jsem přítelkyni, holku, jo, všechno tady tohleto, ale padl jsem nějak k zemi, no, neustál jsem všechno a prostě bylo to zlý, no. Bylo to hodně zlý a prostě musel jsem odejít z určitýho místa od nejbližších lidí, což mě hrozně mrzelo. A jako hodně dlouho jsem to střebával, i když jsem věděl, že to prostě je moje věc, jako moje vina za vinění, jo, a jakože bolelo to hodně, no, ale po času jsem se nějak tak jakoby zpamatoval k tomu, že fakt asi je začít něco dělat, protože tam, kde jsem byl, tak byla úplně spodina lidstva, jakože pak žebrák a bezdomovec a podobné věci, nešlo to. Ale zase jako na druhou stranu úplně stvrdilo mě to, tak úplně jakože ze železa, nebo ze železa ne, ale jako určitě jsem se probral nad určitýma věcima. A je to hlavně ten důvod, jako, že mě k tomu nabudil ten člověk, jako, když řekl, hele, nevracej se, dokud z tebe něco nebude, nechci tě vidět, jako měl pravdu, jo, vlastně, já jsem se kvůli tomu jakoby snažil, ale není to, je to taková prostě myšlenková záležitost, tady tohleto. Všechno to musí být prostě v hlavě, já jsem si neuvědomoval pár věcí, dospěl jsem k něčemu prostě a někam jsem se sám vybudoval bez nikoho, bez pomoci. Jako šlo to těžce, ale jako tak, no, takže to se týče asi tohohle, no, jako není to jenom čistě o tom, jako že by mě člověk řekl, ale je potřeba s tebou něco začít dělat, protože jsi fakt jakože spodina, nebo podobné věci, ale je to o tom, jako, to je ten jeden z hlavních důvodů, já měl prostě krásnou přítelkyni, nádhernou, kdybych si ji udržel do dneška, tak jsem pak úplně top šťastný. A nevím, no, asi by jsem hlavu lámal stromy, jako. Ale tak jakože, no, ztratili se věci prostě, které jsem měl a jakože, nevím, no, scout s tím nic neudělal, život jede dál prostě a jako ne, že by jsem si s tím nějakým způsobem vyrovnal, pořád jako to mám někde tady, jakože furt to mám v sobě, jo, a je to
je to vyloženě tak jakože smutek z toho, no, že když jakože potkám ty starý lidi, jak prostě všechno to roste, prostě mají rodiny, teďka děti a to podobné věci a prostě víš, že tam už se nevrátíš. Prostě a i když seš na nějakým určitým postavení, kde ti to hrozně trvalo a prostě hrozně si na tom fakt makal, ale prostě nemůžeš se vrátit zpátky, no to o tom právě to je, no zlý, že je to takový určitý smutek, jakože v tom o tom, no. Že už ta ženská na tebe prostě nečeká dneska, jakože, nevím, no, právě to je. A jako, nevím, no, to bych úplně zaváděl jakože do mého života, že ty věci jsou, že jsem sám chtěl, jako sám jsem to cítil, sám jsem využil situace a asi jsem byl na hodně správném místě a v hodně správnou dobu, jakoby, dá se říct, jo, protože vyletělo to z ničeho nic úplně nahoru, ale další věc je ta, že prostě ty žebráci, prostě, kteří se mi smáli, byli jsme kamarádi, parta, jo. To je další důvod, jako proč co mě k tomu vedlo, prostě byli jsme jakože na jednom fleku všichni lidi a tak, podobné věci, jenže se to úplně se to rozpadlo pryč, jo. Ty lidi prostě padli do fleku, začali strávou, začali chlastat, začali prostě utíkat z baráku a sami takovýhle krásné věci. Takže jo, a ještě když byli normální, než do tohohle padli, tak jakože já jsem byl pro ně ten chudák a žebrák a takovejhle prostě pol, a který jenom plivali a mysleli si o mě, že jsem bůh jaký degeš a podobné věci, jakože to. Nebrali mě mezi sebe a to mě fakt bylo líto, jakože, nevím, no, dřív jo, dneska už, ne, či dneska už takový lidi mám úplně v prdeli, protože vím, že to, co mám já, tak v životě už nedoženou. Nikdo z nich. V životě už se nedostanou tam, kde já. Já si myslím, že tady v tomto případě já jsem oproti ním opravdu někde daleko pryč. Jakože rozují to úplně každým dnem. Nemůžou tady tohleto dokonat tam, kde jsem se dostal já, protože ne, no, museli by zahodit trávu a tak nejdřív a potom se probrat z toho všeho a museli by nejdřív zjistit sami v sobě, co by opravdu chtěli, no. Jakože. Já jsem si myslel, že když prostě si vykopu nějakou určitou cestu, tak třeba na mě čeká ještě to vítězství, jako co jsem kde zanechal, jo, těch nejbližších lidí, prostě musel jsem opustit svoji holku, musel jsem opustit prostě ty nejlepší lidi z mého života. Ačkoliv říkali, že vrať se až prostě to, ale ne, jako bych se opakoval, ale jakože myslel jsem si, že jo, že když se vrátím a budu fakt jakože někde, tak ne, že by jako jsem to dostal, jo, jasně, bylo by to naivní, ale je to celkový důvod, jo, dělám to proto, abych ukázal těm lidem prostě, který mě nepřáli, že prostě slovama to nikdo nezastaví, tohle je něco tak rozjetýho, že to prostě nejde zastavit ani, to je prostě vlak, jo. Nejde to zastavit a jakože nemůžou ani, protože na to nemají prostě, jo. Ke mně člověk se dostane akorát tak maximálně na pódiu a jaký feťák, co s tím může, jakože si na internetových stránkách někde napíše, jakože se to nedá poslouchat a že to je hnus a že jsem debil a prostě všechno tady to okolo toho, že to je prostě jenom pičovina a prostě sedí to od člověka, který doma sedí za počítačem schovaný, který mu koupili rodiče za to, že přestal petovat, že si ho začali vážit a fakt to sedí od takových lidí prostě, jo, že neví, jak se zapojuje mikrofon a kecá do toho, že ten text a celková hudba, prostě celkový projekt stojí za piču. Prostě říkám, je to člověk, který v životě neviděl odzvučenou místnost. Něco podobného, já nevím, jako pičovina, no, prostě všechno toho do sebe zapadá. Takže asi z tohohle důvodu to dělám. Jako abych prostě ukázal těm lidem, že jakože
nabudil je, jo, některý ty lidi jsou jakože dobrý a nabudil bych, jako snažím se jako úplně ukázat tím cestu, že to jde, že naprosto obyčejný člověk, byl jsem na ulici, byl jsem nikde, prostě dostával jsem úplně kopačky do žeber od života, ale jako probral jsem se a já si myslím, že si nevedu teďka zle, jako. A myslím, že takovou šanci má prostě i úplně obyčejný člověk, to všechno v palici a je to prostě o tom, že každý člověk by měl najít to, co fakt jako, že dokáže dobře, že jako má tu šanci, jo? Ta šance nezaniká pro nikoho, jako není potřeba k tomu, aby byl člověk bohatý a dostal se někam. Já začal od 13 korun a dneska prostě rozjíždím vlastní značku, vlastní vydavatelství, prostě úplně všechno je to v tom, jo? Ale jakože snažím se fakt těm lidem ukázat, že a to mají, no, některé. Jakože jsou lidi, kteří na to očividně fakt nemají, ale tak můžou hrát ping-pong, no. Ne, sekat trávu sousedům, jo, nebo já nevím, prostě je to o tom, no. Protože nedostanu ty věci, pro které jsem se snažil, to jako jo, to je jasný. S tím prostě se nějakým způsobem smířím, ale hodně to bolí. Jo, protože na toho člověka furt nějak tak jakože myslím, jo, ale nevím, no, hodně to mrzí, no. Jakože nedávno jsem jako ty lidi všechny viděl a protože uvědomil jsem si, nevím, něco mě říkalo úplně tady, víš, jakože pičo, posral z toho, jakože fakt úplně, tak jako, nevím, no. Jako nebudu to rozvádět jako do takových nějakých extrémů, jako že něco se děje, něco někam spěje a ty lidi už jsou jiní lidi, no. Furt stejný, ale už ne pro mě, no. A takže možná, dejme tomu, dá se říct, že moje snaha byla v tomhle případě jakoby zbytečná, ale nebyla zbytečná pro mě. I když jakože furt jakoby jsem si hrozně moc přál, víš, že dostat zpátky, co jsem měl, no, kvůli tomu jsem i to dělal a tak. Možná, je to všechno v tomhle tomu, uzavřel bych úplně, jakože na tady tu otázku, jako, jo, ne, je to v tomhle tomu prostě, jo, takže nějak nebudu to rozvádět. Takže otázka číslo 2, jo. OK, no, tak jo. Odkud beru fantazii textu? Tak fantazii textu beru z ruských pohádek. Jo? Ne. Jo, tak jakože fantazii textu nebo fantazie textu, je prostě návrhy textu, pokud to beru, je to životní prostě, je to životní etapa. To, co žiju, to, co vidím prostě, tak píšu, no, já prostě se snažím nějakým způsobem se lidem prostě se vžít prostě do těch lidí, když vidím prostě ty lidi, jak žijou jejich životy nebo tak, podobné věci a můj život a podobný, tak napíšu něco prostě o tom, co žiju, o tom, co se prostě právě teďka dělá, co se koná, nebo co mám ze života za sebou a nedělám to proto, aby jsem ukazoval hodinky za 500 000, ale dělám to proto, protože někteří lidi prostě mají stejnou situaci, ale můžou se v tom textu vidět, jakoby, jo. Můžou jako se jim to zalíbit a vlastně je to jako euforická věc, no, co to je, že nevím, no, bereš fantazii, jakože fantazie, není to fantazie, je to prostě fakt jakože průběh životního prostě
životních jako stránek, jo, prostě někteří lidi, já když to vidím, tak jako je mě z toho docela smutno, když chodím po těch ulicích, jakoby v tom městě a vidím jakoby ty fotografie, jak to město vypadalo dřív a vidím ty filmy, jak to všechno prostě vypadalo dřív a já nevím, před 50 rokama, já vím, že to není moje věc, ale jakože ty lidi fakt se zdravili na ulici, jo, a prostě žili slušným způsobem a rozhodně jak teď, dneska je to prostě samý peťák a zloděj a cigán, jo, prostě je to úplně samá verbež, jo, teďka máme mít nový hosty z islámu, takže jako, nevím, no, je to o tom, že mně to přijde tak jako bílý to, víš, protože ty lidi jsou prostě staršího věku a pamatujou ty doby, kdy prostě to fungovalo jinak, že jsme byli prostě sami pro sebe a dokázali jsme prostě si svoje postavit a vydřít vlastníma silama, jo? Že prostě lidi chodili na pole, okopávali brambory, aby měli co do huby a já nevím, topili doma ročně pořezaným dřevem, jo. Načež prostě, já nevím, ztratili prostě zdraví, jo, na takovýchhle věcech, jo, a prostě snažili se a byli tvrdí ty lidi, jo. Není to jak dneska, je to prostě jako i hnus, samej, vole, interšpár, vole, je to samá laňkovka, vole, samá, vole, větve, ty vole, tu stánku, jo. Je to prostě úplně zahrnutý peťákama, vole, dneska se cigán, vole, rozběhne a utrhne babce, vole, kabelku, vole, z ramene a díky ještě, vole, přitom nepošle počalinu, jakoby, jo, a je mu to jedno, vole, udělá to pro 328 korun, vole, jako jo. Co ta babka, vole, má poslední love, protože, jako, já nevím, to je prostě úplně nepochopitelný, co se tady jakoby děje a je mě fakt z toho smutno, takže prostě píšu texty o tom, aby prostě, já nevím, jako nechci měnit svět, vole, nejsem žádný, vole, super hrdina, vole, nebo já nevím, vole, Batman, vole, nebo jako, vidím to tak, jako, že jo, je to fakt hnus, jo, stejně s tím nikdo nic neudělá, nikdo s tím nic nezmůže, vole, můžeme podepisovat, vole, petice, vole, stejně semka přijde nějaký, vole, islámista a odbouchne ti, vole, bombou, vole, vaňkotku, jo. Takže, vole, tady jde volové a to jako obyčejný člověk, jakoby s tím nezmůže absolutně nic, jo. A i můžeme akorát doufat, že se fakt nic nestane, ale jako, není to ani tak, vole, o těch islámistech, je to spíš o tom, jako, že co mě budí k těch textech, vole, tak jako, že co mě na nich, vole, inspiruje, vole, tak já mám inspiraci v těch, vole, jako věcech, no. Prostě chodím po ulici, vidím, vole, tak ženská, vole, na zastávce u šaliny, vole, sedí a má tahle v ruce, vole, kýbl, vole, vole, z očí, že jí cigán trhl, vole, zlatý řetízek, vole. Tak o čem to je, jako, že prostě, já nevím, tak o tomhle tom píšu texty, vole, píšu texty o mým životě, píšu texty, vole, o takových, jakoby, smutných věcech, jakože, co se odehrává, jo. A nevím, že s tím nic neudělám, vole, hudba, vole, můžu udělat, vole, 60, vole, alp a stejně hovno, vole, stejně cigán je cigán, vole, a islámista je, vole, narkotik, vole, a, vole, samej takový šmejk, vole, co se odpálí ve 30, veme sebou 128 000 lidí, vole. Je to prostě, nevím, nezmůžu s tím nic, jako, ale prostě píšu o tom, je to inspirace, no. To je asi tak celý, takže tím bych jakože chtěl odpovědět. Otázka, no, to je otázka na tělo docela, no. Dost jakože otázka na tělo, ale dobrý. Takže kolik ti rad vynáší, no, tak, vole, kolik, vole, vynáší, vole. Tak nevím, no, tak, vole, nic moc, vole, jsem prodal, vole, matce barák, vole, prodal jsem, vole, datový kolo a prodal jsem, vole, dědovi ledviny, abych si mohl, vole, zařídit, vole, studio, no, tak kolik to může vynášet, jo? Nevím, tak jako, jo, ne, vole, nebudu, nevím, na tohle,
na tohle je dost jakože těžký odpovědět, protože je to, je to o tom, že tam, kde něco dáš, tak vole sklidíš, vole, jo, prostě když do toho něco jakoby investuješ, tak a dáš těm lidem kvalitu a ukážeš prostě jakože jo, je to dobrý, nebo něco podobného, tak jakože jo, něco ti to vynese, jo, ale není to zase takový, že by se vole mohl, že bys vole udělal jeden track vole a zažblechtl vole 3 minuty vole něco ve studiu a jakože není to jako, nebudeš vole milionář vole, jo, jak si druzí myslej vole, mě hromada lidí vole píše vole tady vole na netu, na stránkách vole, jak by vole rádi se stali zpěvačkou vole a podobný vole věci vole, jo, to je prostě jako dobrý, fajn bude, já se nebráním, já jsem vůči takovým věcem jakoby otevřený, mě jako nedělá problém prostě kývnout na spolupráci s někým, vole, když vím, že prostě dobrý, tak ukaž, vole, co máš v hlasu, vole, ukaž, vole, co umíš, vole, a tak, jakože nebráním se tomu, fakt, jakože dokážu člověkovi pomoct, tady v tomhle případě dokážu prostě ho vzít k sobě a dokážu jakože s ním něco udělat, no. Jako nemám vůči tomu, nejsem skovaný od lidí daleko, nejsem prostě takový, jakože ne vole, ty mě nesáš poplaty vole, na to seru, ale vole, jakože já nevím, já to vidím asi tak, že prostě já jsem už to, jakože dělám to dlouho, jo, dělám to už díl a prostě poznám, vole, jako já tomu člověkovi, dejme tomu, odepíšu na to, že jak vysokou máš oktávu hlasu, vole, cokoliv jinýho a on na mě, vole, obrazně řečeno kouká, vole, co mu povídám, jako jo. Jako neví vůbec nic, jako jo. Tak co s takým člověkem? To je, jo, ale to bych asi tak úplně vybočil z cesty, no, tak jakože co, kolik nejradši, vole, vynáší, není to zlý, no. Co tomu mám říct, nevím, no. S kým plánuju spolupráci, no, tak spolupráci, jo, tak jsou tam nějaký lidi, jakože to, spolupráce se plánuje s hodně lidí, já jsem teďka navýšil o určitý nějaký přátelé a to a jenom díky té hudbě, takže plánuju určitě spolupráci a je tam jako těch lidí jakože hodně, no. Je tam, nevím, všechno bych úplně jakože tále nechtěl prozradit, ale nevím, Poskoalma, LD, všechny jako lidi tak nějak jakože z Blackwood Records a podobné věci. No. Takže určitě se nějaká spolupráce jako navazuje. No. Takže tak nějak, no nevím, jako na to taky přímá odpověď jako není, protože bych nerad prozradil úplně tak jako, že to tajemství, jako no, prostě lidi musí těšit, no. Takže asi tak. Jaký je můj názor na Johnny Machetu? Johnny Macheta. Co je kurva kdo? Ne. Tak Johnny Macheta, no, tak já nevím, tak podle mého názoru, tak vole, to je, kdybych se jmenoval Pepa Lopata, vole, no, tak Johnny Macheta, je to, vole, takový typek, vole, jakože, nevím, no, pro mě to není rapper, vole, pro mě to není, vole, jakože, jo, hudebník, vole, no, dobrý, tak jakože, ale není to pro mě úplně takový, jakože nevykopal si to sám, víš, ten borec, jako je takový prostě píčus, no. Co ti mám říct, vole, na, vole, frajerovi, vole, 5 kilovým, nevím, Johnny
mačeta, vole, no, tak vole nějaký určitý spory, vole, už byly, ale jakože toto, že oni mačeta, vole, nevím, no, to, vole, je to prostě, je to, vole, on her, vole, ten člověk hraje prostě, vole, vyložený na to, že ho poslouchají, vole, 13letý holky a, vole, zamilovaný, vole, teenageři, vole, a já nevím co všechno, jaký, vole, prostě on, já nevím, no, to takovej, vole, smrkanec, vole, dá se říct, no, to je škoda. Neměl by, vole, chodit asi, vole, ven, vole, v nějakým povětří, no. Ne, vole, tak já neuznávám taky lidi, vole, který se dostali, vole, někam, vole, skrz to, vole, že víš jak, vole, co to je, ten člověk, vole, asi nedělal, vole, 12, vole, 16, vole, kuchyních, vole, nebo ve fabrikách, vole, nebo podobný, aby si, vole, koupil všechno od prvního, vole, kabelu až po mikrofon, vole, po různý komponenty, vole, to je člověk, vole, který prostě má bohatou rodinu, vole, Bůh ví co všechno, vole, a tatínek je toto podnikatel a je to prostě, vole, takovej, vole, malvánek, no, vole, tady tom, takový. Já neuznávám vyloženě tady takový, vole, lidi, vole, nevím, já to nemůžu za to, ale prostě, vole, je to koště, no. S tím mám na to říct, vole, hodněkrát už jsme měli nějaký určitý spory, vole, na internetu a nebo něco podobného, ale je to debílek, vole, no. Takový je můj názor asi, no. Takže kdy vyjde můj album, no, nikdy, jo. Ne, vole, konce měsíce, jako oficiální datum, vole, kdy má vyjít album, tak jakože není. Jakože úplně přesně ne, do detailu, do posledního dne. Konce měsíce by měly být hotový, vole, nějaký jakože projekty, spolupráce a takový, jako hodně se na tím maká, jako jde to hodně rychle. Jo, takže teď bude, vole, značka, vole, Mikin, vole, budou nový trika, budou, vole, jo, nějaký kundoviny na ruky, nějakýho, vole, nevím co, kondom, ty pičem, no, jo, ale všechno bude prostě, vole, batohy, vole, značky, vole, jo, prostě, hej, vole, studia, vole, jo, všechno prostě, no, bude to moc, vole, některé věci budou zdarma, vole, k albumu, některé věci si lidi budou moc prostě zakoupit, jo, protože, vole, zase nejsem mesiáš. Ne, já, takže, nevím, tak nějak, vole, to, no, bude toho hodně, no, takže, vole, oficiální datum, jakože ještě nemůžu tak nějak potvrdit, ale koncem měsíce nebo začátkem dalšího měsíce by to mělo být na světě, takže se můžou lidi těšit a já jakoby, vole, pouštím ven furt jako do světa nějaký ukázky něčeho, vole. Takže je se na co těšit, myslím, že no. Tím, vole, mixtape a uvidíme, co bude dál, no, tak, vole, jestli, vole, neskončím, vole, u výkopu, vole, kanalizací pro Telekom, vole. Co taky, vole, může stát, vole. Nevím, no. Tak jako těším se na to i sám osobně, vole, protože co bych jako k tomu asi tak mohl říct, vole, tak je asi tak to, že tam, vole, já mám někdy takový, jakože z toho pocit, vole, že tam, kam jsem se dostal teď, tak už, vole, víš, to asi nejde, vole, nebo já nevím co, jako víš, jako úplně, že, vole, dáš si, vole, album, vole, k tomu, vole, máš už, vole, svoji značku, vole, oblečení, vole, máš toto všechno možný, tak, vole, nevím, no, co dál. Asi, vole, nahodím anketu a prostě, co si lidi budou přát, vole, tak to budou mít, no, vole. Třeba, vole, nevím, jakože můžou se udělat, vole, nějaký, vole, jako věci, vole, no, vole, tyhle stovky hřebíky, vole, nebo rysováčky do palet, tak nemůžu, vole, s nápisem, vole. Uvidíme, no,
Uvidíme koncem měsíce, anebo začátkem nového měsíce nějak, tak by to mělo být na světě, takže se můžou těšit. Asi tak. Yeah. Co by jsem chtěl zkázat, no tak jo, tak zkázat by jsem chtěl určitě hodně věcí, jakože hlavně těm lidem, kteří vole stáli za mnou, hlavně by jsem chtěl vole pozdravit ty nejbližší, hlavně by jsem chtěl vole všem říct, jakože si fakt jakože hodně vážím toho, že za mnou stáli vole někteří lidi už úplně od začátku až do konce, že se vole nezachovali tak, jakože vole z tebe je píča vole, hovno bude vole a jo, dál nic, jakože nějaká podpora. Jo, hodně si vážím toho, vole, že lidi podporujou, vole, že prostě hlasujou a že, vole, dělá mě to hodně radost a hodně mě to inspiruje, jakýkoliv názor. Samozřejmě, vole, i kritické, jo. To jakože, ne, že by mě to nějakým způsobem povzbudilo, ale já jsem spíš takový už jakože typ, jak vole řekne, vole, někdo, že to je na piču, tak jo, tak vole, je to na piču, vole, a já si udělám, vole, další 3 alba, jo. A jenom proto, že to je na piču, no. Já nebudu poslouchat, vole, už jak nějaký, vole, rabí od nějakýho, vole, ex-podnikatele za 13 korun, jo. Ale tak hlavně, vole, chtěl bych sem pozdravit, vole, všechny, vole, svý nejbližší a, vole, hodit pozdrav, vole, do Ořechova. Asi každý, oni budou vědět už, kdo, jo, a takže prostě jsou to mý nejbližší lidi a vážně, si vážím fakt jakože toho názoru, co měli a mají a prostě bylo mi vždycky s nima dobře a byli to vlastně nejbližší lidi, jo. Vždycky prostě jsem viděl na nich úplně výjimečnost, že dokážou prostě člověka fakt úplně vyslechnout, jako. No, tak hrozně jako věci, jako. Ale dík úplně všem a říkám, budu se snažit jako makat na tom, no. Makat dál a prostě nepokládat to, jo. Takže teďka už to vlastně ani jakože nejde položit, no. Tak to, bo jako šlo by, ale není důvod. Není důvod za tím a uvidíme, co bude dál, co život, vole, přinese, no. Tak vole, jo, uvidíme. Takže nějaká, vole, nějaká etapa se ještě, vole, odehraje, no. Někde a Bůh ví kde, no. No. To je teďka, vole, nějak to neklape, vole, v osobním životě, nebo tohle, že a, vole, probral jsem se, vole, z mrtvých, vole, akorát to nějak nevím, no, udělal jsem, vole, asi pičovinu, vole, myslel jsem si, vole, že se vrátím a každý čeká s otevřenou náručí, jakoby, jo, ještě, vole, vlastně bývalá přítelkyně, za kterou jsem, vole, toto dělal, nebo za, jako, pro kterou jsem, jakoby, dělal, abych ukázal, že jo, že je to už dobrý, vole, a bude to dobrý, vole, a tak už si to píčím. Jo, takže, vole, chtěl bych jsem, vole, dát support, no, těm nejbližším. Fakt, jako, vážím si toho, vážím si každý úplně vět jejich a každýho slova si vážím a jakože fakt cítím to tady tam. Takže díky všem a uvidíme se, vole, na stage. Doufám, že přijde, vole, co nejvíc lidí a nejenom tí, vole, co budou, vole, chodit nadávat na rafet, vole. Takže zdravím a dík moc, no. Uvidíme, vole. Hlavně kupujte albumy, vole, nebudu platit za svýho všechno. Čus.